Dělej, pojď. Jdeme. Čapější neuprostej, tyhle. Tady je to vysoká, musíme vydali brzy. Základní tábory se asi udělat. Tak jasně. Krávo. Jdeme to. To je dobrý. Jsme právě včas. Armádní brigáda Byl proslov. během dnešního večera jsem uskuteční několik významných událostí. Bude spoustu překvapení, bude soutěže o ceny, pozor. A nesmíme zapomenout ani na několik tajemství, který vás po cestě potkali. Takže úspěchu zdár a doufám, že se v 7. patře ještě uvidíme jako. No určitě. Jenom vyvolení vystoupí! Já tam musím tak jako zároveň. Organizace je flexibilní. Už nám to není překvapení jako jo. Viděl jste bordel nahoře? Ne. Držte huby! Co? Ej, ticho! Máte nějaký problém? Tady jde. Já viděl, jak já tam vyšel. Jo, já vím. Oni taky, ale šli dolů, tak si lehne. Jděte dolů! Ej, dá se blízko. Dolů s tou pákou. Jo! Počkejte, jak lezeme z laviny, ale! Lezeme z laviny! Běž si pro razítko! Hej, zkus klouzat kolenama po madraci, jakmile kolena jsou na schodech, tak to bolí. Zkus to. Hop, 3, 2! Pojď si ty kluku pro razítko. A to tak bolí, já jsem ti to říkal, že musíš mít kolena na madraci. A ty vole, hej, ono to vůbec nekres, promiňte, chyba systému. To bolí jako svině, ale. Říkal jsem ti, že máš mít kolena na madraci. Přestupuji, já jsem mě to víš taky. Ale já vím, ale vyrost bude ten hasičák. Tady se to někdo a všichni na sebe mě to taky. Já jsem už neviděl. No. Hej, tady jednou. Já vystupujem sami. A vystupem podle mě v 5. patře jsme a vystupem výš. Řekli, že zde Vyšel jsi raz nahoru. to uvidíme, cítíš ty máte se musím, ale co ještě potřebuji? Přiznat. Ale to mi nespracuji, to takhle se zúčastnil úřednického omelu. Jak to? No ale my ty nevrátíme. Já chci. Musím říct, že jsem jako chtěl dosáhnout 7. patra. Kdo to udělal? Nevím, ale ty otevřeli jsou nečekaně. Kdo to udělal? Vůbec netuším, já jsem přišel nějaké 4 hodiny v 6. i v 7. jsou otevřený. Prostě jsem 4 hodiny po akci.
někdo prostě aktivoval nějaký vysílač, chladič, prostě hasicí přístroj v 6. patře. A vůbec netuším, kdo to byl, protože já jsem to prostě nějakou dobu pryč. Neříkám, že kdybych prostě zjistil, kdo to byl, že bych ho nějak potrestal. Ale určitě bych mu řekl a navrhl nějaké alternativní řešení onoho prostě podzimního problému, které by vyřešilo napětí mezi studentama a vrátníma. Lullaby of birdland, that's what I always hear when you sigh. Never in my wordland could there be ways to reveal in a phrase how I feel. Have you ever heard two turtle doves bill and coo when they love? That's the kind of magic music we make with our lips when we kiss. And there's a weepy old willow, he really knows how to cry. That's how I cry on my pillow. If you should tell me farewell and goodbye, lullaby of birdland, whisper low, kiss me sweet, and we'll go flying high in birdland, high in the sky of the world, all because we're in love. Hej, vy kluci, tak to se povedlo. To je někdo střídal. Jak jste dělal, ty vole. To je hustý, ty vole. Je, proč to udělali na dvou patrech? Fotíme se u toho. Fotíme se u toho, tak jo. Já se toho nechci dotýkat ani. Ty se radši nekoukáte, když jste na To je to úplně šplichá v tom nose, ty úplně. Jo. Hepčík. Procenty, kluku. Řekni, jak se tady dneska cítíš. Je to skvělý, akorát jenom jediná věc nám nasrala, jsou hasičáky na 6. a 7. Na 5. to ještě šlo, ale to už není pak prdel. Já jsem se umluvil kolejný společně s jinýma lidma, prostě taková bandička, že jako převona je fakt v pohodě. Za světlem. Ježíček. Betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně. Hej, já chci do piči, já prostě chci. Co chceš? Kam chceš? Hej, do 3. patra prostě. Tady jsi ve 3. hele. Jsi doma, tam jsi doma. Tak mi neboj domů, ty vole.